Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa a dneska si ukážeme, co si pro nás Forza připravila na podzim v období bouřek. Tak, než začneme, tak tady mám pro vás informaci, doufám, že jste to viděli i v sekci na našem kanále v komunitě. Dneska v 6 hodin, to znamená 10.2.2023, máme sraz na Discordu, který naleznete v prvním odkaze pod videem. A večer si zajezdíme, takže doufám, že se zúčastní co nejvíc lidí a že to bude sranda. A uh, určitě bych taky potom v budoucnosti rád dělal něco takového znova, ale sám jsem se na to dostal až skoro po půl roce třeba, co jsem to sliboval, ale konečně je to tady. Takže kdo budete mít zájem, budeme všichni rádi, když se připojíte a večer si zajezdíme. Když tak tam bude se mnou i můj spolupracovník Vítě na YouTube. Nazar! Nazar! Toho znáte zase z GTA videí, takže myslím si, že fakt bude sranda. Tak a teď jdem na ty auta za body. Za 20 bodů je tady Toyota MR2 z roku 95. Auto nově přidaný do hry, protože vždycky, když máme u auta exkluzivní, tak prostě nový je. Uh, nevím, že takhle se rozhodli takhle starší auto dávat do hry zcela nově, ale vadá to na další pěkný autíčko do garáže a tuning určitě bude taky pěkný. A vedle toho je za 40 bodů Soboru Legacy RS. No, <laughs> um, No, jako, eh, to asi ani na českých silnicích nenajdete takovýhle auták, to jako jsem v životě neviděl tohle soutíčko snad, je to fakt už jako taky asi jako spíš veterán nebo takový ty klasický auta no, že to tu máme teda jako za 40 bodů jako hlavní odměnu, to je docela zajímavý kousek, uvidíme třeba, to fakt bude dobrý auto, nevím, že jo, nemůžu kecat z vlastní zkušenosti, ale tak. Přesuneme se do událostí Forzaton, kde máme týdenní výzvu a v první kapitole si máme koupit a vlastnit auto Toyota MR2 SC z roku 89. Pozor, není to tady ta Toyota, kterou vyhráváme, ta je ještě o něco novější, i když je jí stejně 20, skoro 30 vlastně. No a potom v druhé kapitole máme s tohle Toyotou získat 6 hvězd na silničních radarech. Zase, jak vždycky říkám, to auto stačí vytunit, uděláte z toho klidně S2, S1, budete mít vyhráno. Dále v třetí kapitole máme v této Toyotě vyhrát pouliční závod, což jsou ty fialové závody nebo ty růžové závody. Teď jsem trochu barvoslepej a nevím, jestli to je růžová nebo fialová, spíš fialová bych řekl. A ve čtvrté kapitole máme získat 100 000 bodů za triky. To jsou ty bodíky, které jsou uprostřed obrazovky, když děláme veškeré věci ve Forze a z toho jsou pak takový ty bodíky, za který kupujeme perky do aut. Tak a za tady to je 160 Forzaton bodů, který budeme potřebovat do našeho Forzaton obchodu, kde za 450 bodíků je Toyota 2000 GT z roku 69. E, nevím jak je to u vás teda, ale já si to tohle auto pamatuju z hodně her a vím, že tam bylo docela dost jako na výši. I když jako je to takový starší veterán už a asi jako fakt je pěkný no. Jen škoda, že teda, když vidím ty vyklápecí světla, že ve Forze si s tím nemůžem hrát, jako to, ono se to vyklopí ve Forze pouze v tunelech. Nebo ve tmě, takže to je takový. A to je stejný, že jo, blinkry nemůžeme používat, strače nemůžeme používat sami. Mohli by to přidat tady ty věci všechny. Potom je tu klaxon na autot, který si poslechnem. Tak, tenhle tón jsem vzhledem k tomu, jak se to jmenuje, vůbec nečekal teda, popravdě. Čekal jsem spíš nějakou žábu, ale jo, to je fajný. Stříbrný kožený boty, nad tím se zaráže vůbec nebudem. A za 3 kg tady je Nissan 240SX, driftovací auto. Hádám, že to je Formula Drift, ano, je to tak. A tohle autíčko vypadá moc pěkně na pohled. A pokud nemáte driftáky, tak si kupte určitě i tohleto. Následují nám sezónní události, kde máme Arkádu Horizon. Tu, když rozklikneme, tak mi to nic nenajde, super. To jako, jako fakt jo. No jo, Ono na té mapě nic není. Tak já musím chvilku počkat, než se mi připojí hra. Jo, já už vím, proč ne. Já jsem totiž u posledního videa vlastně skákal do Horizon Solo. Hm? Protože se mi nechtěli zobrazovat autíčka, to si doufám pamatujete taky, co jsme dělali. Jak jsme na dálnici potřebovali předjíždět pro poklad. Tak a teď už bych to měl snad na mapě vidět. Ano, výborně. Horizon Arcada, takže. Vždycky je to v nějakým tématu, tady je třeba rychlost, takže bude jezdit silniční radary a měřený úseky. Jo a potom je tu ještě někde druhá, která je třeba takhle v driftu u eliminátora. A tam jde vždycky o to akorát naplnit požadovaný počet bodů a za to dostanete vy for za tom bodíky, plus teda body do tady toho playlistu. Dále tu máme zkoušku, kde můžeme vyhrát hondu Civic jako vzácný auto, nám to Forza nazvala. A Tady to je nejdůležitější část playlistu, protože tu máte 10 bodů pro vaše auto a můžeme použít C Japonce. Následuje Event Lab, kde je zatočení super kolem jako odměna. A tady ten Event Lab je vždycky mapa, kterou vyrobil někdo jako my, prostě hráči Forzy. A tady u toho konkrétně můžeme použít B Japonce a u toho dalšího můžeme použít opět stejný auta, kde je za odměnu Forza Link, což jsou hlášky, které používáte v onlineu. Dále tu je cedul nebezpečí, kde dostaneme zatočení superkolem jako odměnu a použijí můžeme jakýkoliv auto, který se vejde do S2. To samý bude u měřenýho úseku i stejná odměna, pouze se to liší v tom, že máte prostě jinou disciplínu. Ještě je tu driftovací úsek, což jsem rád, že tady je, protože ten je málo kdy a opět stejný auta. Tak následuje nám šampionát sezony v půliční závodech, kde dostaneme Toyota 86. Pozor, to není rok, kdyby byla vyrobená, prostě se tak jmenuje. A tento šampionát je soubor tří závodů po ulicích, jak už nám název napovídá. A použít na tom můžeme Bčkový Japonce. Následuje nám šampionát sezóny ještě v silničních závodech, kde je za odměnu Mazda RX7. A použít můžeme opět stejný auta, teda kon konkrétně od Nissanu B -čka. Tak, následují nám výzvy, honbu, ukážu za chvíli fotovizu taktéž. Měsíční rivalové. Tak, v měsíčních událostech tu máme teda vždycky takhle dvě výzvy, kde jedna se nazývá měsíční rivaly a druhá je Forza EV. V obou případech jde o to, že zajíždíte kolo na čas a u obou disciplín je vlastně vždycky jiný okruh, a jediný, co vám stačí udělat, je to, že zasednete do auta, který voně vám pučí a musíte zvládnout tenhle čas. Předtím časem na dohnání, plus to nesmíte nikde škrábnout, protože by se vám čas vynuloval. Tím, že to auto, který vy si pučíte, je Nissan Z23, je to prototyp auta od Nissanu. Tak a následuje nám Forza EV, což je okruh, který se koná tentokrát s Rimakem Concept 2 elektroautem ale máme tu jiný okruh, ale úplně stejné podmínky. Následují nám události Hot Wheels. Pro tady ty události musíte mít koupen DLC za 5 kg nebo ultimátní edici Forzy, kdy tu máme driftovací úsek a zatočení super kolem jako odměnu. Použít na to můžeme auta zase do S2 a následuje nám šampionát sezóny na Hot Wheels dráze, kdy dostaneme za odměnu tričko Hot Wheels a můžeme použít S1 sportiáky. Tak jo, a teď se vkoukneme na ty výzvy, protože to je poslední věc, kterou potřebujeme udělat. Máme tu honbu za pokladem s názvem 370. Na povědu pokladu si přečteme projeď zóny pro 370 v rychlosti 370. Hmm. Mm. To je opravdu záhada a za odměnu budeme mít truhle 100 for za tom bodu. Tak jo, jdem na to mrknout. Na tuhle výzvu si musíme vzít Nissana 370Z, jak už bylo v názvu ty výzvy dáno. Já už bych tam měl za chvíli bejt. Ni, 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 Nissan, výborně. A tady mám 370 Z z roku 2010. A už jsem si vytipoval teda nějaký radar, nebo ten silniční úsek měřený. A zkusím to tady prohnat a doufám, že to bude fungovat všechno, jak má. Tak, a jdem. Opravdě můj tuning vůbec nezatáčí. Ale je to stylovka, že? S tím křídlem. Mi to nikam neulítne aspoň. A je to splněný. Super. Tak, zobrazíme si výzvu. Jo, takže stačí si vybrat jakýkoliv měřený úsek, kde musíte získat nějakou hvězdu na tom úseku prostě. Teď jsem úplně nezjistil, kolik těch hvězd má být, protože jsem to zkoušel v základu, když to auto bylo a to mi vůbec nevyšlo. Tak jsem z toho takový trošku marnej teď, ale to se nějak určitě vysvětlí. Prostě zkoušejte radary s tady tím Nissanem 2010 370Z. Říkám špatně radary, oni jsou to ty měřený úseky. To znamená tyhle dvě kamerky vždycky, jak tam jsou vyberte si ideálně nějaký, že jo, je na silnici, protože ten Nissan asi úplně offroad nebude. A vyzkoušejte to. Zkoušel jsem to třikrát zajet se stokovým autem, s Nissanem. To nějak vůbec nefungovalo, tak jsem si vzal tady toho vytuněného a stačilo mi to projet s jednou, no. Takže jsem to možná projel na tři hvězdy hned. Jinak poklad máme rovnou tady, kde je těch našich 100 for za tom bodů. Měl jsem s tím docela teď pakárnu, doufám, že to nějak sestříhám, Poněvadž a jelikož mi to fakt nešlo, jo, a tady je to, tady u té přehrady, Sierra Verde Dam. Takhle to tady najdete. Ono tam určitě najdete spoustu Nissanů, který se právě pokouší rozbít ruhlu, takže to nějak poznáte. A potom je tu ještě fotovýzva, kde máme vyfotit Kýkoliv Nissan, tak já už zůstanu v tom Nissanu, nebo Infinity, vedle kamenných Luceren v Cascadas de Agua Azul. Ješ, škote. Za odměnu tam byl Forza Link. A teď si ukážeme ještě, kde to splníme. Tak, já tady hodím reverse a ukážu vám během chvilky, kde se nacházíme. Protože se tady musí vyfotit. Jo, jo, to zničit. <laughs> tak, tady toho Nisana máme vyfotit, teda, nebo Infinity máme vyfotit tady těch Luceren zase. Jsme si na ně hezky posvítili. Máme Nisana a máme ty Lucerny. Kde máme ten Forza Link? Krásné. Výborně, to jsou odměny, to by se člověk pochcel. Tak, teď to ukážu ještě na mapě, kde to přesně je. Doporučuju se portnout nebo dojet si sem na tuhle cestu. A pak vyjedete kousek za vodopádama. Jo, je to fakt jako viditelný místo docela, prostě hledejte vodopády. Tak a já už vám akorát poděkuju, že jste se dneska dívali. Určitě nezapomeňte dorazit, pokud budete mít zájem večer kdy si zajezdíme ve Forze, po případě můžeme si zahrát cokoliv jiného, kdyby nás to nebavilo. A my už se uslyšíme zase příště. Tak jo, mějte se krásně a ciao.